věc má videa, kdy budu zkoušet tenhle nápoj. Vážně to neskoušejte, je to opravdu hnusný. A jdu na to, no. Tak, jdu na to. Oj! Tak blitky. Fuj. A to je konec pro toto video. A dodnes to, nekupujte ovoce do škol. Tady můžete vidět. Tak, no. Nejhorší, co si můžete dát. Opravdu to je zkoušíte, je to humus, já to měl. Je to opravdu nejhorší věc, co jsem kdy v životě měl.